Boldog karácsony kíván! Az a... Szerintem elérse fénységet! Zadna, Když notebook, tak Alza.cz www.alza.cz. Au! Au! Trávíš hodiny u počítače? Trápí tě únava? Au! Párkrát denně pracuj na stojáka a nebudou tě bolet záda ani za krkem. Stoly Alza Ergo mají paměť na 3 pozice a extra tichý motor, který nevzbudí ani nemluvně. Pracuj zdravě s polohovatelnými stoly Alza Ergo. Indítom a nagy akciót! Használd ki te is a hatalmas Black Friday-t az Alzánál! Alza.hu. Trávíš hodiny u počítače? Trápí tě únava? Párkrát denně pracuj.